Městské muzeum v Čáslavi sídlí v jednopatrové budově postavené přímo pro muzejní účely v roce 1884. Autorem architektonického řešení krásné novorenesanční budovy, která svou dispozicí připomíná Pražské národní muzeum, byl inženýr František Tetřev. Do nové budovy s kopulí, která nese symbol české státnosti, zlacenou kopii svatováclavské koruny, bylo přeneseno asi 1000 exponátů, které zakoupil za své úspory mecenáš muzea Josef Kaunický od našich předních cestovatelů a daroval městu, a také sbírky shromážděné muzejním a archeologickým spolkem Včela Čáslavská, jejímž dlouhodobým předsedou byl čáslavský učitel, muzejník a národopisec Kliment Čermák.